Cezar je psík plemena Toy Pudlik. Tento psík s malým vzrastom sa vyznačuje hravou a energickou povahou. Cezara trénujem od útleho detstva. Vždy mám veľkú radosť, ak môžem využívať svoju kreativitu od malého šteniatka, vďaka tomu nemusíme s majiteľom riešiť veľké zlozvyky, práve naopak. Celý čas môžeme sústrediť na budovanie len tých správnych návykov. Aj keď sa počas života psíka objaví nejaký zlozvyk, odstraňuje sa pomerne ľahšie, keď má vybudované pevné základy od detstva. Volám sa Matúš Giacko, som profesionálny tréner psov. Já jsem s Matušem začala spolupracovat před 3 lety. Cezičkovi je 3,5, takže když mu bylo půl roku, zdalo se mi to jako takový dobrý období, kdy začít s nějakým výcvikem a ideálně teda s odborníkem, protože si myslím, že je to potřeba, aby ten pejsek byl od začátku nějakým způsobem správně vedený a vychovaný. Já si myslím, že pro mě to bylo mnohem těžší než pro Cezara. Mně se stýskalo víc než Cezárkovi a obrečela jsem to teda ty 2 týdny. Super. Po kempu se mi vrátil Cezar, ale v podstatě úplně jiný pes. Byl prostě poslušnější, věděl, co po něm chci. Tím, že když se Cezárek vrátil, tak Matuš mě vysvětlil, jak se k tomu psovi chovat, což si myslím, že je ten největší základ, že častokrát ten problém není ani v tom psovi, ale v té komunikaci. A tím, že Matuš mi všechno vysvětlil a já jsem to pochopila, tak si myslím, že tam nastal ten největší jako bod zlomu, že se mi vrátil prostě jiný pes a já jsem k němu dokázala mnohem líp přistupovat, víc jsem chápala jeho chování, takže najednou jsme se dokázali dorozumět mezi sebou. Když toho pejska potom máte doma, tak naučíte se s ním fungovat, zajedete si ty nový pravidla a tak. A za mě je super právě ten kemp občas zopakovat, protože se to všechno tak hezky opráší a vytříbí se tam zase další třeba nové věci, protože stejně tak jako člověk se mění, tak i ten pejsek se mění dle mýho. A právě i to byl důvod, proč byl Cezárek teďkonc po 3. na kempu, protože začal být trošičku takovej. Mám pocit, že mě jako nerespektoval a bylo těžší se s ním jako domluvit na nějakých věcech a tak, takže jsem potřebovala právě, aby Matuš mu vysvětlil nějaké věci a aby mi tohle fungovalo líp. Nejhorší bylo asi to, že když jsme šli na procházku a Cezar byl na volno, tak běhal za lidma, hlavně teda za cyklistama, za běžcema, občas i třeba za dětma, anebo za cizíma pejskama. On se psů začal hodně bát, protože když mu byl asi 1,5 roku, tak ho napadl velký pes. A od té doby právě byl trošku problém, že když jsme šli na procházku, tak měl strach ze psů a tudíž občas i třeba utíkal, anebo na ně vyjížděl. Takže to byl asi největší problém. Myslím si, že kdyby takovýhle kemp byl pro lidi, tak by tam všichni jezdili úplně nadšený, protože musím říct, že jsem to Cezárkovi často dost záviděla. Tím, že Matuš je hodně aktivní na sociálních sítích a vidíte celý ten průběh toho kempu, on tam pořád sdílí na Instagramu všechny možné aktivity, které dělají a tak je tam vidět, že ty psy jsou non-stop prostě v přírodě, jsou tam ve smečce, mají tam spousta jako jiných pejsků, spousta i jiných zvířátek. Prostě zbližují se tam i mezi sebou, takže si zvyká právě i na tu skupinu těch psů, což je skvělý, protože tím, že on s tím měl trošku problém, tak tohle je bezvadný a hlavně jsou fakt jako pořád v té přírodě. Takže myslím si, že pro něho to byl opravdu takový jako psí zážitkový tábor. High five. Tak, je super.